Jan Žižka je jedním z největších vojevůdců na světě a v podstatě největším inovátorem, co se týká vojenské strategie. A já jsem chtěl, aby ve filmu tyhle ty náznaky byly, aby jsme během toho děje ukázali tu jeho chytrost, to, jakým způsobem byl schopen bojovat a jakým způsobem využíval ty věci, takže jsem to tam kládal na různý místa. Velikost bitev ve středověku je dána tím, jak kronikáři byli štědrý na počty vojáků nebo bojovníků, kteří se toho zúčastnili. Podle mého názoru ty bitvy byly daleko menší a počty vojsk daleko nižší. Action! He hit him and he fell down immediately, like there was like bam. Čím je menší množství lidí, tím je potřeba lepší choreografie, boje musí být propracovanější a my jsme dávali hodně důraz na to, aby ty herci, kaskadéři společně trénovali. There was a lot of rehearsals for these stunt scenes, so I had to go back in school and learn a lot of stuff, but I'm really happy I did it. Postupně jsme takhle vlastně vytvořili ty souboje, které tam jsou. Naštěstí se při nich ani nikdo nezranil, což jako je samo o sobě dost zázrak, protože opravdu chvílema to byla neuvěřitelná řežba, ale díky tomu, že to bylo takhle dobře připravené, tak vlastně nedošlo k nějakým žádným větším zraněním.